drivers, new cars, and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe, before we eventually reach the season finale at Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. Here's the track, then 16 corners, 6 to the left and 10 to the right. They make up the 3.3 miles around Albert Park Lake, with turn 1 and 3 providing the best opportunities to pass. I'm joined today in the commentary box, as I will be throughout this season, by a great racing driver, former F1 competitor, man who was world champion once upon a time as well, and an all-round top champ. It's the one and only Anthony Davidson. And tell me, here we are, first Grand Prix of the season, the first time racing these cars. So what are the big questions that need to be answered here, in your view? First of all, Crofty, and thanks for the glowing introduction. I just want to say it's a real privilege to be here, and I can't wait to see what this competitive field has in store for us this season. Now, to answer your question, obviously there's the question of performance in race trim, but really this is going to be all about reliability. It's the first Grand Prix of the season, don't forget. You're pushing all your new components to their limits. Formula One cars are full of very sophisticated but also very sensitive technology. So the most important thing today is to get to the end of the race, keep everything in good condition, and try to stay out of trouble while you're at it. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, with Daniel Ricciardo slotting it alongside. Looking down the rest of the grid, we have Magnussen, Vettel, Romain Grosjean, and Perez, Alonso, Sainz, Hülkenberg, and Max Verstappen, a Ferrari, Gasly, Lance Stroll, and Ocon, Hartley, Hamilton, Valtteri Bottas, and Stoffel Vandoorne, Ericsson, and Sergei Sirotkin rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem FTC61 a dneska vás vítám u prvního závodu šesté sezony mé kariéry F1 2018, kde startuji za Ferrari místo Kimiho Raikkonena, kterého jsem nahradil. Na mojím místo McLaren se vrátil Stoffel Vandoorne. Ty vole, jo. Tak. Ten úvod se mi tak moc nepovedl. Okamžitě po první kole musím zajet do boxu. Tak chybějící přítlak. A je to už ucpaný zase. A je to asi celý zase restartnu. Takový ve Ferrari, kde jsem nahradil Kimiho Raikkonena. Na moje místo se vrátil Stoffel Vandoorne. Sakra. Tak na třetí pokus. A Hartley se tady cpe dopředu. Já spadáš na místo 15, vedle mě teďka Lewis Hamilton. Tady to přišlo. Lehký kontakt. Estebanem Okonem, no a je tu čtvrtý restart úvodního závodu šesté sezóny mé kariéry.
premiéra za Ferrari. Tak opatrně, dostal se varování za kolizi s Lancem Strollem. Teď na celkovou notatím, že to mě teďka nezajímá. Ale mě sešrotoval, myslím, to byl můj další bývalý parťák, týmový kolega Lance Stroll. A Ocon mi taky zničil křídlo. Tak zkusí venkem. Teď to schytal Ocon. Každopádně pro ní se to si stále drží Charles Leclerc. Já za další corner cutting, ale má přesto lepší rychlost než Max Verstappen. Tak já jsem na 11. místě. Teďka budu šetřit to palivo. Oni dlouho se teď musím zžít s tím, že jedu ve Ferrari. A ne McLarenu. Tak. Ale tak podobná desítka mi ujíždí. Lekker nejčeš kolik na 2406. Povolen systém DRS. A přede mnou žlutá. Kdo pak končí? A Dani safety car. Co se stalo? Kdo končí? A Charles Leclerc, to snad ne. Charles Leclerc postal to z první místa a končí ve třetím kole. Pojďme se na něj rychle podívat. Jestli ho stihneme tady. Ty vole, to je technika. Technický problém. Teprve ve třetím kole sezóny. Tamhle máme toho Monačana. Restart byl z pole position. Ukáž. Máme za dvou kliku. Tak ukažte. OK. Posunul jsem se sice na teďka na 10. místo, ale to je díky pokušádla, která se teďka hodně pomohl Estemanu Okonovi.
No a co zase? Ty vole, to je úplně to samý. A víte co, já zajedu radši teď. Tak ne, Sebastian Vettel je v boxech. Můj kolika Sebastian Vettel v boxech. Tak už jsem úplně zastavil. A už dojíždí safety car. Jsem na první místě závodu. Co blbneš? Nemůžu předjet. Tak hlavně musím šetřit. Oni tu techniku. A Gasly končí, co se stalo? Co se stalo Pierrovi Gaslymu? Zrovna za safety carem. Tady. A vypadá to, že mu odešla. A tady Daniel Ricciardo tady takhle ze zadu narazil do Toro Rosso Pierra Gaslyho. No tak Ricciardo asi ještě jednou zajede do boxů. Tak už vím, jaký to je vést v prvním závodě. Se mnou pak Magnussen, Alonso a další. Vypadá to, že to bude asi Ricciardo, kdo končí, ano. To poškození bylo na něj příliš velké. A Daniel Ricciardo také v důsledku svých poškození. Teď si propadnu až na úplně poslední místo. Ale pisto prostě musím absolvovat tak jako tak. Ty vole! Jak to, že jsem dostal černou vlajku? Ty vole! Co je to za bug? Sivka, teďka skutečně musím nechat podjet. Tak. Tak to mi ty bugy vysvětlete. Tak už jsem dojel Esteban Ocon na 16. místě.
Propadne se pochopitelně až na úplně poslední místo, což je teďka místo 17 zaměnil pouze Ricciardo Garcia Leclerc, takže už v závodě nepokračují. A safety car zajede do boxu na konci tohoto kola. Teď Magnussen určuje tempo závodu. A studené pneumatiky. A to čelo mi ujíždí. Okon se celkem v pohodě dostává před Sergeje Sirotkina. Oba dva po boku, jak Ocon, tak i Sirotkin. Před námi je na 14. místě Marcus Ericsson. Teď jsem přesně za Sergejem Sirotkinem a na brzy se pokusí. A jsem před Sirotkinem. Teď jsem už dojel. Esteban Ocon, ale jsme najížíme teprve do druhého kola po restartu. Ale tady Bottas se pokusil zaútočit na Stoffela Vandoorna, oba dva jsou teďka bok po boku. Ty vole, tak tohle jsem nezareagoval včas a... Co to byl za manévr, co jsem udělal? Myslím, že jsem předal 3 jese najednou. Tady takhle. No z tohle, téhle kamery to... Asi nebude tak dobře viditelné tady. To červený jak. Předu jak Ocona, tak Ericssona, taky Stoffela Vandoorna. Na čele ale Kevin Magnussen, druhý Fernando Alonso, třetí Sebastian Vettel. Tak a DRS-ko zase povoleno. Každopádně detekční zóna byla ještě v tom minulém kole. Hmm.
Težka dojíždím. Mercedes Valtteri Bottase. Musí se bránit ale taky útoku Stoffela Vandoorna. Tak a na brzdy i s kontaktem jdu před Valtteriho Bottase. Přede mnou už bodovaná desítka, Carlos Sainz, Lance Stroll. Pak je tam Lewis Hamilton na devátém místě. Osmý Max Verstappen, sedmý Romain Grosjean, šestý Brandon Hartley. Tenhle velký bodový zisk by byl s pruhou. Pro tohle novozelandského závodníka. A pozor, exit track limit, ještě jednou a nastane penalizace, to už si nesmí dovolit. A přednou už je trojice, Sainz, Stroll, Hamilton. Tak. Neprojel jsem tu poslední zatáčku zrovna ideálně. A Hamilton bojuje s Lancem, s Trollem. Lewis Stroll útočí na Lewise Hamiltona. Ale došlo ke kontaktu mezi mnou a Carlosem Sainzem. Měl by to jen mírný poškození, čili nic vážného. A kurva, penalizace. Tak kde mi... Už to bylo dál. Takže teď tady radši dávat bacha. Ale za mnou pořád Stoffel Vandoorne. Hamilton teď podjel dvojici Stroll Sainz. Tak na brzdy. Jsem se dostal před Carlosem Sainzem a ještě mám DRS, takže se můžu ještě dotáhnout na Lance Strolla, který zase dojíždí Lewise Hamiltona. Neuvěřitelný příběh, týmy z chvostu, jmenuji tě tečka, vozy Williams a Mercedes na bodech. Už zapnul asi zrovna tu baltovně spaliva. Hodně jsem si naštětřil. Tenkrát DRS-ko nemám. Hmm.
Jasně, no dobře. Tady Carlos se to chtěl taky na mě zkusit. Já jsme se srazili. Ale byl na pět kol. Pořád nedojíždí dvojici Stroll Hamilton. Jasně. Teď už nemám moc kol na přemýšlení. A já jsem si tak říkal, že jsem měl zajít do boxu se celým zbytkem startovního pole a nezůstával na trati. A někdo ze zadu. Vypadá to na problémy Sergeje Sirotkina. U něj jsou žluté vlajky. Proč jde pomalu? Ano, je to defekt pravé zadní pneumatiky. Najíždíme do předposledního kola. Ztrácíme 22,3 desetiny sekundy na Sebastiana Vettela. Já si už asi pošetřím. Jak kinetický motor generátor, tak úložiště energie. Teď se mnou vedou Citroice Magnussen Alonso Vettel projede před pomalujícího Sergeje Sirotkina. Vypadá to, že se bodu nedočkám. Tak Sirotkin nakonec zajel do boxu, takže se Sirotkin teda nakonec neovlivní vůbec nic. Ve stejné době, kdy velký trojice najíždí do posledního kola. Čtvrtý Nico Hülkenberg, pátý Sergio Pérez. Šestý Brandon Hartley, sedmý Romain Grosjean, osmý Max Verstappen. Devátý stále Lewis Hamilton. A jeden bod by bral Lance Stroll. Již já tam asi bude ovlivňovat Sergej Sirotkin okolo zpátky. Okamžiku, když jsme najeli do posledního kola. A v pokleci nakonec ještě Marcus Ericsson. Možná i on utržil nějaký kontakt.
možná tím to bude chybějící přítlak a risk se strategií, že jsem vzal do boxu okolo později než zbytek celého startního pole. Kevin Magnussen vítězí v prvním závodě sezóny před Alonsem a Vettelem. To je doba, kdy Sainz se ještě snaží přeze mě dostat. Čtvrtý Hulkenberg, pátý Perez. Šestý Brandon Hartley před Romanem Grosjeanem a Maxem Verstappenem. A Hamilton udrží deváté místo před desátým Lancem Strollem. Tak to je budovaná desítka a já v prvním závodě za Ferrari dojíždím na 11. místě. Body z toho nejsou, ale to byl první závod sezóny. Tady velká dost u Haasu, tady. A to díky tomu, že Kevinu Magnussenovi, který získává 25 bodů. Doplní jej Fernando Alonso a Sebastian Vettel. Romain Grosjean... Magnussen v týmový kolik Romain Grosjean dojel na místě 7. Takže další 6 bodů pro Haas. A myslím, že Haas povede pohár konstruktérů. Poprvé. Ale je to teprve první závod sezóny. Ještě 20 nás bude čekat. Za mnou Carlos Sainz, Esteban Ocon, Stoffel Vandoorne, Valtteri Bottas, Marcus Ericsson. Bottas nakonec ještě penalizace 5 sekund, Sergej Sirotkin 5 jedno kolo ztráty. A Brandon Hartley zaslouženě pro dnes 15. místa na místo 6. Závody nedojeli Daniel Ricciardo, Pierre Gasly a Charles Leclerc. No, průběžné pořadí se shoduje podle výsledků úvodního závodu. A pohár konstruktérů pochopitelně, jak jsem říkal, vede Haas před McLarenem, Ferrari, Renaultem, Forzini, Toro Rossem, Red Bullem, pak Mercedes a Williams. Takže v prvním závodě budovalo 9 týmů z 10, pouze závod takové štěstí neměl. No, rivalita mezi mnou a Vettelem bude těžká. Noc a den, tohle nové auto je mnohem lepší. Obě to jsou skvělé týmy, ale tohle to je moje nová kapitola. Další zvýšení do prostě pro Ferrari. Nechci to komentovat, nechci nikoho nasrat. Sice Ferrari po mně spíše vyžaduje showmanship, jenomže já už jsem se naklonil už ke sportsmanshipu a jim jedno, že u toho kontraktu víte, jak to myslím. Dejte se myslel asi vývojových bodů. No klesla výraz hodně. Jo, ok. Víme, že auto funguje skvěle. Ale mě totiž sere tady tohle. Jak je možné, že selže upgrade spolehlivosti? Co zas vyváděli? No takže letos asi začne opět se spolehlivostí. No se spolehlivostí jsou na maximum už převodovky a tady hybridní motor generátor. Ale Ferrari toho má spoustu neadaptovat.
Honey z komponentů. ...78 vývojových bodů. No. Dneska už nic vyvíjet nebudeme, takže... Já se děkuji, že jste se dívali, já zatím... ...nasledanou.